nový video parody Automat uvádí automat. Tyhle, to je těžký. Franto, pomoc mi. Nebo dědo, ne tě nebo dědo, pomoc mi. Co se stalo? Co se stalo, Franto? No, Co jsi to zase přines? no, Slepíme to, ne? jo. Ty mě Já to zvednu. Já taky, já si to mám zakryt a jdeme, ne? Hlavně mě neuškrt. A kdyby jsem to neříkal, co? Ty mě neuškrt, voda nechce. Já ještě Spadne, když to spadne, ne? Ty blbečku je. Ježiši, ale... To jen tak nepůjde. Já jsem pešatý, tyjo. Já sám, Franto, jsem to nevěděl. Ale dělám čopici, jo, tady. Tak. Co se ti stalo? Promiň, Franto. No, za to Jirko nemůžem. Já si to teď vemu na sebe a už to dáme na snadnou, ne? Jo, otevřu dveře a jdeme, ne? No, vidíš. Dokázali jsme to. Do prdele, ale co to je? Jak to rozbalíme? No, to jen tak nedáme. Ten zkusíme, no. Hele, já to nevyzkouším, já to nějak rozmontuju. Strčím tam prst. Si to zkusím, jo. Ale co když... a teď mi nejde ven. A co teď budeme dělat? Neboj se, starý Franta to dokáže. Vidíš, budu tam to. Ne, já se bojím, už se to prsty. Ale, vidíš. A co teď s tím? Zůstalo mi tam kolečko jako od pici. Musím tam Ty najít, blbečku jeden. musím najít něco ostrého, jinak to nepůjde. No, já už vím, co chci. Jestli tady vůbec je. Ne. Sekáček, ten je dobrý. Pojď sem. A teď to No, já se usadím. bojím, nedělej radši, ne, ještě si dobrý. Do prdele, já mám čistý prst. Vidíš, Já jsem- jsem teď něco vymyslím. starý Franta to vždycky rozkáže a teď tam šahám. More, tady je něco, to teče. More, tady je něco mokrýho, ty vole. Bacha, mám kladivou sebe. Vidíš, během chvilky to bude. Ježiši, srazil jsi mi koleno. Promiň. Zakopni to. Musíme to nějak udělat, ty vole. Já nevím jak. Počkej, já si můžu to nějakou nápu. Ty vole, vidíš, jak to je rychlý. Si tam kouknu, Já taky. tam asi nemůžeš dovolit. More, spadli jsme. Ty vole, dobrá bedna. Zbírej to tak. Automat, ale jak to používat? Jo, zmačknu si to. Ty vole, blbečku, teď nemáš zapnou elektriku. Vodu. No, vidíš. Proč tam dáváš vodu, teď to bouchne. Nebouchne, potřebujeme to. Já si chytej na fyziku. Musíme... Tam napuštím ještě trošku vody, ne, než to chtěl. No, koukám oknám, ale co to děláš? Hoď mi to. Tak, díky. Tam tahám, no. A jdeme to vypustit. Ale by si to přilepit. No, vidíš, přilepit to i zalepou červenou, vidíš. No, tak teď to zkusím nějakým centrem. Počkej. No, zásuvka, ne? No, už to svítí. Hustý. Hází to kotlejny. Ty vole, to asi samý ty. Já za to nemůžu, počkej. Mám tam drobák a jdeme na to. Bacha! Ty vole, Čemu na mě? To Co je- děláš? Blbečku to je. nevadí, spatu. Bude to určitě nějaký rozbitý, co jsme to Ježiši. skoupili. Dráty jsou zlomený. Já to rozhobu. Šroubovajte, no vidíš, ten lítají a je chytný. Počkejte chvilku, já si musím něco udělat. No, konečně. A teď jak to mám udělat? Počkej, dám. Bude, já to tak vypustím a uděláme si nějaký koktejlík. Ochutnám? Jo, je to ono. No, zkusíme trošku víc. Co napadá? Dráty. Ochutnám, ještě ochutnám. Ještě ochutnám. Vlastně to celý. Mě už to napadlo. Napadlo mě to, ne jak tebe. No, ale kam mám jít? Ven. Proč by mi hodil? Ti to hned ukážu. Uslechnu si něco, aby to... No.
Počkej chvilinku venku, hned to bude. No, dám se koukátkem. Můžeš. Co to zvoní? Zkusím to. Pohladí. A někdo zatím není a jdeme na to. Drobáček. Peníze mě to stojí. A konečně je to spravený. Je, dědo. No, Jirko. Dědo ti říkáš tvoji vlastní vůči. No, dobrý, ale to musím dělat. Pojď se na něco kouknout. Jsem dobrý, co? No, tak ty to zkusím Tak já sednout. to zkusím, no. Tak jo, dám ti to a jdem na to. Dám ti koktejl, jo. No, tak jo. Vaječka a teď jdeme limonád. Tak co už to bude? Už to je, zvoneček voní. Chutná? A já si dobáček vezmu. A co tak budeš střídat? Jasně, pozdravuji se, to je pozdrav. Tak budeme házet brzat brováky. Díky. To jsem si kuchal. To je dobrý. A je to. Takže co lidi, a koukejte na naše videa. No, končí to.